bod, který potvrzuje výskyt vlka obecného na území kraje, protože zatím co do posud jsme ho zachytili pouze na fotografiích. Já jsem dostal za úkol odboru životního prostředí vás informovat o tom, že zákon 115/2000 sbírky přímo jak se stanoví, že se poskytuje náhrada škody způsobené vybranými zvláště chráněnými živočiši, tedy vlkem obecným, bobrem evropským, vydrou říční, medvědem hnědým, rysem ostrovidem a losem evropským. Naštěstí se většina těch, tedy polovina těch zvířat na území kraje nevyskytuje, máme tady jenom vlka, bobra a vydru. Částka byla 6000 korun. Na radě probíhala diskuze o tom, kolik může stát ovce. Tak jsme byli upozorněni na to, že to není jenom hodnota ovce, ale hodnota toho, že musí na kafilerku, že někdo musí jaksi napsat posudek, že ji opravdu sežral vlk.